máte na Ruziore, jestli tady pamatujeme, různými vozy. Marko Kavizelina je starý, dobrý, známý a také držitel klíčů od města Zlín. Jo, takhle všechno, si? Co je opravdu Italia? A ty nemluví italský, já mluvím český teď, protože já jsem český, ty nejsi italský. Já jsem z toho Ital. Ty víš, pro mě česká jazyk je můj noční můra, ale česká horka je můj šéf. Mě by jenom zajímalo, jak tohle jsem musel na to dojít. Marko Kavizelo je vlastně domácí jezdec, jak jsme se vlastně dozvěděli. A přijíždí cílové rampy, no a přijíždí posádka.